Čas nadešel. Čas nadešel. Winter. Ty máš proti filmu Cool Girl odpor? Tak si pust místo něj filmový rozbor. Jo, měl bych se vrátit k těm rýmům. Takže jelikož úvody mi moc nejdou, tak jdeme rovnou na rozbor. Film začíná záběry na tancující Aničku, což úplně nevím, jestli jsem toho fanoušek, je to takový... OK, beru zpátky, miluju to. Taky se u ní dozvídáme, že jí je 22 let, je to tanečnice a je single. Pak Aničku volá její máma na oběd. Ale já si fakt myslím, že bys měla zkusit ten TikTok. Já bych ti s tím pomohla. Jo, to samý řekla Šulcová asi tak 2 roky zpátky i úřadu vlády České republiky. Pak se seznamujeme s Domčou. Odmítám jim říkat těma jménama v tom filmu, stejně to vůbec nikoho nezajímá. A u tý hnedka zjišťujeme, že jí je 20 let, je to atletka a že je sestra Oldy. Ptáte se, kdo je Olda? To je výborná otázka. Nevím. Já nevím. V tom filmu ještě žádný pochcený Olda nebyl, ale hlavně, že víme, že je to brácha Marty, vole. Ono celkově dávkování informací v tomhle filmu je na bodu mrazu. Co na bodu mrazu? Na bodu víc ledovým než je Izo, kámo. Já jsem ledový jak tundra. Ale k tomu se ještě dostaneme. Marta teda utíká závod, který vyhraje, no, jaký překvapení. Tak, druhá věc. Random spavnování a random potkávání se lidí v tomhle filmu. První věc, která mi na tomhle filmu tak trošku připomíná The Room. Jo, mimochodem ano, tohle byl Olda. Ne, že by to v té scéně bylo třeba nějak řečený nebo něco, sorry, to prostě musíte poznat. Olda je zamilovaný do Crystal, která je nám představená hnedka v další scéně a dozvídáme se o ní, že jí je 21 let, je to influencerka, ale že chce být herečka. Což upřímně chápu, no. Olda teda hnedka stojí u jejich dveří a chce jí pomoct. Anet se totiž cítí na hovno, protože dostává hate na internetu. Jaký dostává hate? Pojďme to zjistit. Čteme teda komentáře pod videem, kde pomáhá uprchlíkům. Ty komentáře se snažili tvůrci udělat rádoby vtipný, takže tady máme Čeklauda, jo, máme tady Fettyho. A já tady mám napsaný, co tam bylo, protože to bylo hrozně trapný. Radši ať jim rozdá jídlo než šampony. Jasně. Ej, tak dáme tam Fettyho třeba, ne? No tak jo, a co by tam měl teda jako říkat Fetty? No tak logicky něco o jídle, ne? Haha, vole, 400 IQ, vole, jak musí být vtipnej, píčo. Sugar Danny... OK. OK. Jo, a jsme zase u dávkování informací. Pokud vám třeba hate pod videem, kde pomáhá uprchlíkům, nedává úplně smysl, tak doufám, že jste si stihli přečíst tyhle komentáře, protože ty jediný to tam přímo vysvětlujou. Takže pokud jste si je při rychlosti toho scrollování třeba nestihli přečíst, tak kámo, vaše smůla, no. Ten film totiž není hloupej, jenom ty čteš moc pomalu. V další scéně se Anička pohádá se svým tanečníkem, kde ona tancuje, jestli nějaký kroužek, konkurs, soutěž... Nevím. Ten film se mnou prostě nemluví. Něco jako s tebou tvůj táta. Dneska mám rande a podle fotek ho má... Hele Jeremy, já jako nevím, kde to žiješ, ale co já vím, tak holky nejsou úplně odvařený z dick pics. Pak se ve filmu objevuje sám Jeremy Tichý. Co to bylo? Jo, já napsat a režírovat takovejhle film, tak se budu asi skrývat, co nejvíc to jde, ale tady Jeremy se asi bál, že lidi nebudou znát jeho jméno, nebudou znát jeho ksicht, peklo ho volá tam dolů, možná tam najde svůj klid. A tak se obsadil do role Aniččina bratrance Tomáše. A jak se stavíte k tomu, že jste natočil dost možná jeden z nejhorších filmů české kinematografie? Tomáš se teda vrací z Mexika a tak se Jeremy oblík jako ten nejvíc stereotypní Mexičan, co jste kdy viděli. A jak už jsem zmiňoval, jelikož se v tomhle filmu všichni potkávají hrozně náhodně, tak random na zastávce potká Dominiku. Nedívám nic? Vždycky ne, ale mentálně to nemůžu úplně vyloučit. Aha, tak v tom případě už tenhle film dává smysl. Zdráme. Kámo,
Tady už nemusíš zdrhat. Jo kámo, tady už nejseš v Mexiku. Tady ti za každý kiks nevyříznou srdce zaživa, nebo ti nedají hlavu do kádě s piraněma. V Česku, pokud nejseš učitel a tvůj žák nemá po ruce mačetu, seš v chillu. A pak teda přecházíme k hlavním dějovým linkám, a odsud to teprve začíná. Crystal má daddy issues, protože jejímu tátovi připadá jako píčovina, co ona dělá. A pak vyrazí na konkurs do jednoho seriálu, do kterého chce, ale tu roli nedostane. A když si z ní potom nějaká typka začne utahovat, tak si představuje, jaký rozmlátí ksicht do sraček. Reálně jediná věc, co na tomhle filmu chápu. A taky mi to dost připomíná reakci mého kámoše po tom, co jsem ho vytáhnul do kina na Cool Girl. Anička se jí mámou mají problémy s dluhy. Konkrétně dluží něco přes 300 000. Ne, 400 000. 300 000. 400. 300. Jo, a teďka musím je prostě dost věcí přeskočit, protože prostě v tomhle videu vypíchávám jenom to špatný, pro nějaký objektivnější názor se podívejte na recenzi. Všechny 3 dívky se teda dozvídají o soutěži Cool Girl. Crystal je z toho nadšená, Šulcová by potřebovala tu výhru a Dominika to má těžce v prdeli. Ale upřímně všem divákům je úplně jasný, že se do té soutěže nakonec nějak dostane, ale to jakým způsobem, na to si ještě musíme počkat. Tak se teda dozvídáme, že Šulcová pracuje v Bubble Tea, kde dělá i svůj vlastní drink, který není v nabídce. To ještě bude důležitý, to si zapamatujte. Pak Tina natáčí video do soutěže. Vypadám a mluvím tam jako debil. A zkoušela si tam vypadat a mluvit normálně? Ne. Já to nebudu točit tohle z toho. Jo, reálně, po tomhle vtipu jsem si myslel, že tenhle rozbor skončí podobně jako můj rozbor na Vánoční kameňák, ale jelikož vím, co se v tomhle filmu ještě všechno skrývá, tak to pro vás vydržím. Pak se teda Dominika vrací domů, kde vidí v bezvědomí svoji mámu. Velmi chytře a sofistikovaně jí přiloží ucho na ucho. Reálně nevím, co jako vole čekala. To tam fakt nikomu z tomu štábu to nepřišlo debilní? Pak teda zavolá sanitku a tam jí schválej, aby jí píchala inzulín. A OK, chápu, že ten inzulín jí nakonec pomohl. Ale to ona kurva nemohla vědět. Nebylo by lepší jim třeba nadiktovat adresu nebo si aspoň ten pojebaný telefon vzít sebou, než utečeš někam do piče do 2. patra? Jeremy vole, jít těm dětskám příkladem trochu. Anička jí teda přišla utěšit a Dominika si jí rovnou svěřila, že má podezření, že jí její táta podvádí. Počkej, ne jako... že její mámu... že její mámu, její táta podvádí. Jo, sorry, to s tím podváděním jsem vám asi zapomněl říct. Asi nejsem o moc lepší jak tenhle film. A pak začnou na písničku tancovat a nastává polibek mezi Dominikou a Aničkou. Ha, you missed the best part. Jestli chceš tuhle scénu vidět celou, celá scéna je už teď na mém Hero, odkaz v popisku. Ne, jako vážně, fakt se tam podívej. A když už budeš tam dole, tak ono dávat like jako na videa, jak se dělá. Pak Dominika cvičí a potká tam přítele Marty. Pamatujete si ho, ne? Toho... OK, tohle točím asi po 2 dnech, jak se v gymu okousává s jinou holkou. A pak nastává epická montáž, kde se všechny naše krásky připravujou na soutěž. Crystal vybírá oblečení, Šulcová tancuje, Dominika boxuje. Hele, dochází vám tak, že jsme zhruba tak za polovinou filmu, který se jmenuje Cool Girl, je o soutěži Cool Girl, a my vůbec nevíme, o čem ta soutěž bude. Dávkování informací, Jeremy vole, Ale to teď jde všechno stranou, protože k téhle montáži hraje tenhle banger. A pak teda přichází velkolepé a nervy drásající finále filmu. Soutěž Cool Girl. Absolutně ne. Nechápu, že z něho kecám. Humor na úrovni YouTube videa. No tak kámo, aspoň to zkus, aspoň pro ty prachy. Ne, v žádném případě. Já za sebe prostě kokota na internetu dělat nebudu. Nikdy. 6 firem za 3 roky. A jak jsem vám teasoval, konečně se dozvídáme způsob, jak se Dominika dostane do soutěže. Jo, ten týpek, který to organizuje, jí prostě prosí na kolenou, protože jedna ta účastnice nedorazila. A
v návaznosti na to bych rád zkritizoval celou tuhle soutěž. Jeho výhra v Československu má talent je myslím nějakých 40 000 euro, což je v přepočtu nějaký ten milion, ale reálně na tuhle soutěž i ten milion lidí v televizi kouká. Výhra v Cool Girl je taky 1 milion, k tomu dovolená na Kanárech, což jsou fakt velký výhry, což by mělo znamenat i velkou soutěž. Ale Cool Girl se odehrává v nějakém obchodáku s takovýmhle publikem a k tomu, když nějaká holka nedorazí, tak týpek musí prosit na kolenou nějakou random borku, aby tam vůbec došla. Tak přemýšlím, neorganizovali Cool Girl stejný lidi jako Starfest, hodně by to vysvětlovalo. Potom se konečně dozvídáme, o čem tahle soutěž teda je. Jako první máme na řadě vědomostní soutěž. Tak to jsou úplně v piči. Tak co tě přivedlo k nám do Cool Girl? Chci tu soutěž vyhrát, abychom mohli všechno splatit. Tak co tě přivedlo k nám do Cool Girl? OK, 3 kola. Vědomosti, pohyb a předveď, co umíš. Jo, ale scéna z vědomostních otázek tam nebyla a to je škoda, na to jsem se těšil. Je tak blbá a jde vidět skrz lepku. Tohle jsem ještě nikdy neslyšel nikoho říct, ale fakt se mi to líbí. Ach jo, Rodrigo. Ty jsi byl prostě tak chytrej, až seš úplně blbej. Jo, škoda. Jeho manželce bude chybět. Hele, ta jeho hlava vypadá teď trošku jako donut. A jo, fakt jak donut. Jo, pak dotančili, to byla nuda a jsme v backstage. Pak se teda Olda pohrotí s Krystal, protože po ní jede prostě nějaký rapper a ona ho láskyplně pošle do friendzone. A ty mi snad vidíš do hlavy? Nikdo ti nevidí do hlavy tak jako já. A co v něj teda vidíš? V hlavě najdeme tak na nejvýš sbírku pavučin. Jo, pak teda vyhlášení finální trojice, velmi dramatický, já nevím, to tady asi nebudu zmiňovat, prostě to bylo všem jasný, je to úplně hloupý. Potom teda Dominika řekne Šulcovi na záchodech konečně to, že její přítel podvádí. Pamatujete si toho přítele, ne? A Šulcová po tomhle dramatickém odhalení na ní začne štěkat, že ji chce rozhodit před finále, protože chce vyhrát a žárlí na toho jeho přítele, protože je do ní zamilovaná ona. Jo, kdybyste chtěli vidět tu pusu Hero v popisku. Takže se z toho stala docela ostřejší hádka, dokud Dominika neřekla tohle. Možná kdybys nebyla tak sebestředná, namyšlená a nechodila s kreténama, kteří tě podvádějí, tak by vás otec neopustil. Což jako sorry. Já chápu, potřebujete vyvolat umělé emoce před finále, to už tady bylo s tím Oldou, prostě random věc, aby to chytlo za emoce, ale sorry, co je tohle za píčovinu? Ty vole, ta moje dcera furt střídá kluky, chodí s kreténama, já jdu do píči, já na to jebu, vole. Pak za Krystal přijde ten rapper, který po ní začne proti její vůli výjíždět. Jenomže v tom se objeví Olda a dá mu pěstí. Hej! Jo, což je prostě hrozně vtipný. Týpek se tam jenom tak spavne, vypne černocha a pak zase odejde. No pak tady máme finále, kde se teda Dominika Šulcový omluví a řekne jí, že její přítel je prostě blb. Na neštěstí to v publiku uslyší ta blondýna, se kterou Šulcovou ten týpek podvádí. Jo, tenhle týpek prostě chodí s Šulcovou, podvádí s nějakou blondýnou, pak jde na soutěž, kde Šulcová vystupuje, do toho publika vezme tu blondýnu a sám tam ještě běhá po backstage. Kámo, co to má kurva znamenat? A co má znamenat kurva tohle? Ale Jeremy, jako mě to je takový trapný, ale já bych byl fakt rád, kdyby mi v tomto filmu šáhla Šulcová jako na péro a klidně i ta Dominika. No? Mě dobře poslouchej. Máš to mít. Jo, pak Šulcová se zaspívá s mámou, dobrý. A teďka, kdo si myslíte, že tu soutěž vyhraje? Jo, co jsem slyšel, tak ta knížka je stavěná tak, že má 3 alternativní konce, kde vyhraje každá. Ale kdo si myslíte, že to vyhraje ve filmu? Typka, která má rozjetou kariéru influencerky a chce být herečka, typka, která v té soutěži vůbec nechtěla být, anebo ta třetí, pro kterou by to bylo vysvobození z dluhu a v podstatě díky tomu přežije? Jo, dobrý, vyhraje to Šulcová. Jo, a aby toho štěstí pro Šulcovou nebylo málo, pamatujete si, jak jsem vám říkal, že míchá v bubble tea ten svůj drink? Tak na ní naběhne týpek, že ten drink od ní chce koupit, aby ho mohli začít prodávat. Koupit! I když v realitě by to vypadalo nějak takhle. Takže vy jste míchala drink, který není v nabídce, takže vy můžete být ráda, že vás nevyhodíme a ten drink si bereme. Aha, tak dobře. A beru si taky ten váš hezký topík, jestli víte, co tím myslím. Cože? Takže nevíte. No co, vypadalo.
A jako poslední věc, co tady mám, takže se Krystal, její táta, omluví za to, jak se k ní choval. Jak k téhle katarzi dospěl, nevím, prostě tak jako na random. A ještě zbývá asi jako 10 minut toho filmu, kde se ještě prostě pár věcí stane, ale to už prostě s dovolením vynechám, už jsem tady o nějakých píčovinách mluvil víc, než by mi bylo jako příjemný. Jo, takže pokud se vám tenhle rozbor líbil, dejte mi like, podívejte se na nějaký minulý videa, dejte mi odběr, protože to...